Vítám vás u dalšího videa a dalšího článku. Jsem nyní tedy v 35. týdnu těhotenství. Strašně ten čas letí a do porodu mi tedy zbývá poslední měsíc. V tomto týdnu jsem byla na kontrole u paní doktorky nebo v poradně. A na každou kontrolu jsem taková vystresovaná, co přijde nebo nepřijde. A tahle kontrola dopadla jako podivu strašně dobře, protože se povedly konečně natočit průtoky miminka, který teda byl konečně na jedničku. A váhový odhad miminka byl přes 2,5 kg. Což teda paní doktorka chválila, že je vidět, že miminko je dobře vyživovaný a přibírá nám. Pak mi paní doktorka dělala ještě stěr na streptokoka a vnitřní kontrolu, kdy teda už naznačila to, že se, že už je to okolí značně měkký, a že ten čípek už je propustný. Což jsem se teda ptala, co teda můžu očekávat, a ona říkala, že to je takový individuální, buď ten porod může nastat třeba zítra a rozjet se, a nebo opravdu až třeba za měsíc. Teďko ještě posledních pár dnů budu dobírat to magnézium a pak už teda mám vysadit úplně a už to necháme na miminku, kdy se mu bude tedy chtít ven. A další kontrolu už budeme natáčet monitor, takže už mě žádný takový ten velký ultrazvuk nečeká, spíš asi jenom u paní doktorky v ordinaci, aby se ujistila, že je všechno v pořádku. Tak taky jsme si povídali spolu a paní doktorka teda říkala, že je hrozně ráda, že se teda povedlo donosit to miminko až do těchto týdnů, protože opravdu z toho měla strach, protože to vypadalo, že miminko bude půjde na svět dřív a nebylo by to samozřejmě dobré. Tak já teda už doufám, že už tyhle ty špatné dny jsou za náma, že už nás čeká jenom to narození a plno toho štěstí. Protože jsem tenhle týden byla taková pilná, měla jsem teda malou doma, protože byla nemocná. Samozřejmě jsem to od ní nachytala já, takže i já už poslední dny cítím, že se mi hrne z nosu rýma a že začínám tak jakože huhňat. A tak doufám, že to přežiju na čejích a vyléčím to. A takže jsme spolu doma nachystali veškeré cukroví, které jsme chtěli napéct. Takže to už máme připravené. Nazdobili jsme teda celý byt. A teď už mi teda zbývá jenom adventní věnec, na který se chci vrhnout, až teda dopíšu článek a dokončím video. Malá mi hrozně teda pomáhala, jak s cukrovím, kdy mazala, vykrajovala, zdobila, až teda i po tu výzdobu, kdy teda už nejsem tak ohebná, jak bych asi chtěla být, takže mi opravdu pomáhala, společně jsme to zvládli. Je hrozně šikovná, doufám, že bude takhle šikovná, i když tady budeme mít to miminko a bude mi pomáhat a asistovat u všeho. Taky jsme v sobotu navštívili rozsvícení vánočního stromku, kdy jsme teda naladili takovou tu pravou vánoční atmosféru.
Měla jsem teda při cestě zpátky teda opravdu toho plný kecky. Bolely už mě záda, bolely mě ten den strašně nohy. Měla jsem je i takový oteklejší večer, ale to už k tomuhle týdnu a tomu poslednímu měsíci samozřejmě patří. Což tím člověk už nic nenadělá, už to musí vydržet. Poslední dny ale spíš mě trápí teda hrozný pálení žáhy. Je to skoro po každém jídle, svačině nebo čehokoliv, co opravdu sním. Tak nevím, jestli miminko je natočený nějak tak, že mi tlačí na ten žaludek, nebo proč to mám až teďko teda ty poslední dny. Občas mě teda ta žáha pálela, pak to přestalo a teď to teda znova se rozjelo v takové míře, že teda jako opravdu z toho až zvracím, že to je nepříjemný. No, zkouším teda na to různé babské rady, jako je hodně studená voda pít nebo studený mlíko, no ale zatím teda výsledek je takový nulový, takže uvidím. Třeba se malá nějak přetočí a zase to bude dobrý. Tak já bych se pro dnešek tedy s váma rozloučila. Popřeju vám krásnou první adventní neděli a vlastně celý už první vánoční týden a příště na viděnou.